Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z CSK. Dneska si zahrajeme Bratra ve zbrani a jsem tady zase s Toušíněm. Čau. Že lidi už se nacházíme ve hře. Bohužel se nám minulá hra nenatočila, takže teď dáváme první hru. Nacházíme se na mapě, která nevím, jak se jmenuje, ale snad vyhrajeme. Kam jdeme? Ale půjdeme, jakoby my tady máme moc jako místa, ale bych tady někde jakoby stál. Tady můžou teď přijít. Vidíte, že tyhle hráči asi nebudou úplně špatný, nebo my jsme hodně špatný. Je to z toho. Ano, krásný kill. A výborně, Toušíně s Acem vyhrává nám hru. Tentokrát kupuju Kevlar s helmou, kleště, no kleště vlastně nemusím, a Emparintku. Jeden mrtvý. Mírám, ale to ještě nedává chvíli, bohužel jsme ho nezaznamenali, nestíháme přepnout kamera. Lidi kupují zase MP9, fungovala předtím, nebo napůl fungovala, dal jsem skoro kill. Když jsem našel i AKčko. Vidíte, že proti hráči chodí v na stejné místo. A mám kill! První kill v Bratru ve zbrani v tomto videu. Lidi, vedeme 3-0. Vzal jsem si minulý kolo Galila od mrtvého hráče a jdeme zase na stejné místo, protože nám to vychází, takže myslím si, že to je dobrý nápad tam můžeme. Vidíte, že umírám bohužel. Toušíně se tady připravuje. Má hra 2v1, ale mu že má atáčko. Jeden kill down. Toušíně zabíjí i druhého hráče a vypadá to dobře. Lidi, jak říkám, jdeme zase na stejné místo. Bereme 4-0, takže myslím si, že proč jsem nekolíčil. Lidi, vidíte, že mě Toušíně vážně tahá v této hře a asi bych se měl trošku probrat. Jo lidi, zapomněl jsem vám poděkovat. Děkuju za vaše odběratelů. Budu možná dělat nějaký speciál, ale takže vám teda moc děkuju. Děkuji i za zhlédnutí na tom prvním Minecraftovém videu. Když jsem si tam koukal naposled, tak tam bylo nějakých 60 zhlédnutí, takže vám za to opravdu děkuju. Toušíně má jeden kill. Toušíně má i druhý kill, výborně, vedeme 6-0 a vypadá to na slibnou výhru. Lidi kupuju VIPa. Viděli jste, že i v minulém videu jsem předtím říkal, že mi to moc nejde s VIPem, ale dal jsem 2 killy. Takže za sebou hnedka, když jsem ho měl jenom jednou, takže myslím, že dobrý. Jsem mrtvý, no. Lidi, vidíte, že jsem trošku bočák, moc mi to teďko nevyšlo, ale přece jenom s VIPem na Bratru to je docela těžký. Slyším dalšího hráče, jak tady bude u mě. Aha. To byl teammate a mám kill. Lidi, vyhráváme jako kontrateroristi. Lidi, teď jdeme na teroristy, máme velký náskok, máme náskok 6 bodů a chybí nám jen 2 body do výhry. Půjdu ventou. To je dobrý nápad podle mě. Už mě zabil, už má kill. Už má. Vidím ho. A mám kill. Musím uznat, že prostě AKčko je jedna z nejlepších zbraní, co je vůbec ve hře. Vlastně hnedka po VIPu si myslím, že to je nejlepší zbraň. Jedi. Já půjdu. Tak já půjdu. Kill. Půjdu za mnou. Za tebou? Nezabij, musím prohrát. Ne. Lidi, vyhráváme tohle. Vidíte, že nám to dost vyšlo tentokrát. Toušíňo je nájemný lovec, já jsem velký investor, takže jsem utratil hodně peněz a jak jsem říkal, Toušíň mě dost potahal. Takže lidi, nacházíme se už ve druhé hře. Jsme na mapě Inferno a doufám, že vyhráme. Začínáme jako kontrateroristi a řeknu vám pravdu. Na Inferno v Bratrech ve zbraních mám
podle mě nejvíc hodin. Jako nejvíc jsem hrál Inferno, 2v2. Super. Flash? A tyhle ty hráči asi nebudou špatní. Asi v apech, bych řekl. Tak já tam Jo, je tam. já jdu mu záda, jo. Potichu lidi, potichu. Teď mu jdu dozad. Je tady? Asi v kotu. Vidíte? Krásný hit. Ne, takže jo, má těsně, ale nic nevidí, a vyhráváme a ještě má ESO. Velmi dobrý začátek, vedeme 2-0 a tentokrát beru P90. Ty krásu. Lidičky, dostali jsme dobrý bomby od obou hráčích, takže teď už je to jenom 2-1. Takže víte co, tentokrát vezmu Giga. A beru i flash. A půjdu tudy, myslím si, že můžu zabít a prosím ho zase SM. Já jsem se ani skoro nepohl. Teď tentokrát jdu zase sem. Vychází to. Takže. Potom někdy to do apu a dostal jsem hlavu vypem. Počkám na plyn. Ten tvůj jem teda nic moc. Dostal si 50. Lidi, to už takové prohráváme. Je to 3-2, ale si máme šanci vyhrát. Teď kupuju brokovnici. Je to dobrá zbraň, je to fakt dobrá zbraň. Nekupuju žádný granáty a já jdu tentokrát sem. Víte co, já ukážu takovou taktiku, co hraju často. Prostě jdu sem, takhle. Já to kempu vždycky. Počkám se, až někdo půjde z apu. Počkáme si, až někdo přijde vůbec. Tam ještě jeden, a půjde i na shot. Aha. Lidi, i s brokovnicí, já jsem vám říkal, prostě to AKčko je silný, že prostě mě zabije, i když mám brokovnici, anebo to je tím, že mám úplně nejhorší aim. OK, viděli jste, dal jsem mu krásnou hlavu. Na jednu, ale. Kde? Lidi, prostě proti VIPu neumím hrát. Lidi, já jdu zase sám. Víte co, no. Flashuje. Půjde sám, podle mě. Vyskočím na něj. A jsem ho zabil. A dostal jsem VIPem. Je to fakt těžký, jako protože jeho hráčů dělá. Ale vidíte, že remizujeme. Lidičky, tentokrát jsme teroristy, takže někdo z nás bude mít bombu, ale budeme mít ty naše dobrý AKčka. A pěkně, já půjdu sám. Jo, no tak je potřeba oba dva, no. No tak dostal jsem záda. Lidi, tohle si hráči se nějak probrali. Předtím na začátku nebyli moc dobří, ale teď se nějak probrali. Já půjdu sám, mám kompozici teka a mám bombu. Okay, v apech nikdo není zatím. OK. Tam na ten smoke, zmizí. Kde je mrtvý? Má jedno. Dal jsem mu dobrý bomby. Teď si měl zabít posledního hráče. Teď vyrovnáváme na 5-5, takže to pro nás vypadá dobře. A smoknu tady doprava a pojďme doleva. Dobře, tak já beru brokovnici a jdu s tebou teda. Tak jsou oba dva flashní. Já si uteču, hele. Já ty jdem? Dobře, a ten druhý by měl mít málo, anebo... Nebo nemám. Jsem možná mrtvý. No, jsem mrtvý, ale nic mu nedal. Ano, krásná hlava. Vidíte, teď jsme dali comeback, prohrávali jsme 4-3 a je to 6-5, takže už nás jenom dělí 2 hry od výhry. Lidi, koupil jsem zase AKčko. Jeden papek. Jak jsem vám říkal furt, prostě je to jedna z nejlepších zbraní ve hře, takže... Podle mě jeden bude umět, a je tady, a jedet. Mám tam molotov. Tak. Ho zabil? Já. A škoda, jsem ho chtěl zabít. Vidíte, to už máme běželky, protože prostě vyžírá. Lidi, víte co, jsou 2 hry do konce, tak vezmu všechny granáty a prostě se si nahážet. Jeden granát.
OK. Okay. Nějak jsem zabil, ani jsem nevěděl jak. Beru vypohlem. Já beru P90 zase. A molotov. A mám bombu, takže ji hodím, takže nechci. A záda. Lidi, furt nás dělí jedna hra od výhry, takže doufám, že teďko to vyhrajeme. Mají vypon, takže pozor. Já mám vypo? No tak dobře, Kaudo. tak mi to ukážeme, jak se to hraje, ale já mám ještě AKčko, to jsem nezastavitelný. No, žádný nezastavitelný, ale jenom vypom, no. Je někdo v apu? Zatím ne, ale... Dobře. Já mám záda. To je bomba. Hezky, jeden kill down. Pojďme. Pojďme. Co dáme? Lidi, takhle těsně, ale furt nemusí stihnout bombu, ale o tom se nepochybuju. Lidi, vidíte, že prohráváme i naše předposlední kolo, takže to ještě bude napínavý. Lidi, beru AKčko zase. Prostě jediná zbraň, co budu brát, asi je prostě AKčko. Už je mrtvej, pověs nám, jak si umřel jenom. Byl jsem ve smoku a on mě tam zabil. Já si počkám tady, až už se mi nelíbí, ale jeden zápak. No, tady bude někdo. Lidi 8-8. Lidi, naše druhá hra končí remízou, takže není to úplně nejlepší, ale taky není to úplně nejhorší. Takže můžeme být i rádi, že jsme vůbec remizovali, protože tyhle hráči nebyli vůbec špatní. Takže lidi, doufám, že se vám video líbilo. Hráli jsme 2 hry, takže myslím si, že akorát. A doufám, že vás to teda bavilo. Dejte like, dejte odběr a čus. Čau.